Tady co stojíme my, jo. Aha, on nemá sílu do kopce to vytáhnout, se do toho ještě malinko. Ale lehce. Ne, dozadu. Dělej. Počkej, mám dojde benzín, ty vole, to musíš na první. Lehce. Dobrý. Točka, pozor, unisím někam. Nebo startu, jak se posral, ty vole. Ne. Už to neodstartuje, vole, protože tady není místo, musím podívat, vole. Na druhé straně, vole. To je průser, ty pičo. Ty pičo. A odstartoval jsem. Kterým směrem je?